Vážený pane předsedající, vážený zástupce petentů, vážení velvyslanci svých okrsků do horní komory parlamentu. Projednáváme dnes velmi důležité téma. Požadavek občanů na zachování české koruny jako jednoho z prvků naší suverenity, svobody rozhodování a symbolu samostatnosti. Občanů, kteří aktivně šli a podepsali petici, není málo. Magistr Libor Vondráček mluvil o konkrétních naměřených číslech. Petici jsou to 10 000, v průzkumech pak celkově miliony občanů, kteří chtějí, abychom je jako senátoři ochránili proti možnému neuváženému rozhodnutí vlády, které by šlo proti jejich aktuálnímu přesvědčení. Nechtějí vyměnit českou korunu za euro. Nejsou tomu nakloněny ani klíčové ekonomické a hospodářské subjekty. Aktuálně to za rozumné aspoň vyvozuju z diskuze, která probíhala na kulatém stole. Za rozumné a výhodné nepovažuje ani ministerstvo financí, ani Česká národní banka, překvapivě ani zástupci odborových svazů, nepřekvapivě zástupci makroekonomických a národohospodářských oborů Vysoké školy ekonomické v Praze. Ani analytici se zkušenostmi z nejzadluženějších i nejstabilnějších ekonomik. Tito měli možnost diskutovat argumenty pro a proti zachování české koruny u petičního kulatého stolu, za který bych chtěl poděkovat panu senátorovi Teclovi a jeho výboru, protože projednání proběhlo velmi profesionálně, fakticky a v podstatě bez jakýchkoliv emocí. Emoce. Oproti tomu chladné racionální uvažování. To jsou dvě roviny při rozhodování, zda se vzdát koruny a přijmout euro. Euro se stal totiž emoční symbol. Nevím, proč euro chci, ale prostě ho chci, protože budu dobře vypadat, budu v té rádově lepší partě zemí, euro mě ochrání proti vlivu Ruska. To jsou některé ze spíše srdečních argumentů, které zaznívají ve veřejném prostoru. Pak je tady ještě rozum. Chladný kalkul a zvažování, co to České republice přinese, co jí to způsobí, jak tím pomůžeme nebo přitížíme celé eurozóně. Těžko říci, zda má větší pevnost a šťastnější průběh sňatek z lásky nebo sňatek z rozumu. Pojďme si připomenout nejdůležitější současné argumenty pro zachování české koruny. Za prvé, asi nejdůležitější je to, že z České národní banky neuděláme jen jakýsi dozorový administrační orgán a zůstane i nadále důležitým aktivním strážcem stability cenové hladiny. Neodezdáme tuto kompetenci Evropské centrální bance do Frankfurtu nad Mohanem. A to za druhé znamená, že si díky koruně ponecháme významný nástroj monetární politiky a kontrolu nad množstvím peněz v oběhu. Tedy kontrolu nad měnovým kurzem, potažmo inflací, mírou nezaměstnanosti, kondicí našeho hospodářství a konkurenceschopností našeho průmyslu. Jako ekonom, podnikatel s životním motem vezmi osud do svých rukou, než to za tebe udělají jiní. A nyní i zástupce občanů na Vysočině a v jižních Čechách nemohou prostě souhlasit s odevzdáním takového nástroje do rukou konkurence. Ano, konkurence. Jsme svazek států a společná monetární politika se bude dělat vždy ve prospěch největších celků, jako je Německo a Francie, bez většího ohledu na potřeby malých a středně velkých ekonomik, kterou Česká republika bezesporu je. Mám velkou obavu, že budeme tím pomyslným otázkem, kterým se zametá zleva doprava, když se bruselská ještěrka rozhodne někam vydat. Nechceme přece být vlečným vagónkem. Chceme být vozem s vlastním monetárním plynem a brzdou podle toho, jak nám bude přitékat nebo otékat kapitálu ekonomiky. Abychom na to mohli účinně reagovat a neexplodovali nám jiné spojité ekonomické parametry. Například s inflací jsme si vedli poměrně dobře, protože Česká národní banka včas dupla na brzdu, jinak bychom místo 18-19% inflace měli inflaci kolem 25%. Jsou dva zdroje peněz do ekonomiky. Dvě instituce regulující peněžní zásobu a oběžily. Česká národní banka prostřednictvím monetárních nástrojů a ministerstvo financí, potažmo vláda, prostřednictvím fiskálních nástrojů. Restrikce či expanze. Nedává smysl se jednoho nástroje zbavit a druhým se to, jako bez jedné nohy, snažit ustát.
pak můžeme obětovat i druhou nohu a předat Evropské unii například sestavování českého státního rozpočtu. Ostatně po roce 2020 přijala Evropská unie přísnější rozpočtová pravidla, aby vlády tak nerozhazovaly a chovaly se s rozpočtem odpovědně. Myslíte si, že pro nás lépe nastaví citlivé ekonomické parametry někdo na míle vzdálený naší ekonomické realitě, který navíc řeší trh 20 států platících eurem od severu k jihu, nebo někdo místní, který má prst na tepu naší ekonomiky a má lepší reálný odhad budoucího vývoje? Za mě centrální plánování a centrální rozhodování nefunguje. Vyzkoušeli jsme si to před rokem 1989. Němci a Francouzi si na tu horkou plotnu chtějí bohužel sáhnout. Jižní země kvůli lákavým dotacím také. Ale my bychom měli být opatrní. Z podnikání víme, že je nejefektivnější decentralizovaný způsob řízení založený na místní znalosti situace. My nejsme velryba. Máme možnost být spíš malou štikou a naší konkurenční výhodou je mrštnost. Ekonomická rychlá přizpůsobivost a reakce na vlny právě těch velryb. Proto bych se měnového kurzu nevzdával. V otevřené ekonomice, jako jsme my, kurzový koridor brzdí a akceleruje ekonomické procesy. Za třetí. Vše se této diskuzi točí kolem měnového kurzu. Co to je? Zkusím přiblížit i pro laickou veřejnost. Peníze jsou zvláštní komodita, která umožňuje snadnou směnu zboží a služeb mezi lidmi. V případě koruny je to převážně na území České republiky. I tato komodita na trzích podlehá zákonům nabídky a poptávky a má tu zázračnou moc, že její hodnota, tedy cena české koruny, vůči ostatním měnám se může v čase různě měnit. Můžeme ji ovlivňovat fiskálně a monetárně. A tudíž tím ovlivňovat množství peněz přitékající zvenku do české ekonomiky nebo otékající mimo českou ekonomiku. Má funkci tlumiče nebo akcelerátoru. Můžeme lidem v určitou dobu zlevnit nákupy euro pro cestu na dovolenou, v jiný okamžik zase podpořit vývozy našich firem do zahraničí oslabením koruny, takže v přepočtu za eura bude kupované zboží pro ně levnější a více poptávané. Tím se dostáváme k bodu 4, ke čtvrtému bodu, který neexistencí redukčního měnového kurzu závisí na stabilitě eura a přístupu k levným lákavým penězům bez brzd, můžeme přes nárůst inflace a mezd snížit naši konkurenceschopnost a tím zlikvidovat český, chytřejší průmysl. Zbude nám parketa montoven, logistických center, překladišť a regionální zemědělská produkce. Poučme se například Řecka, Itálie, Španělska či Portugalska. Za páté. My jako zákonodárci jsme vyslyšeli přání českých firem, které obchodují s eurovými partnery a nechtějí se zabývat měnovým kurzem a případným kurzovým rizikem. Od 1.1.24 jsme těmto firmám umožnili obchodovat, vést účetnictví i třeba vyplácet mzdy v eurech. Je to na jejich uvážení. To situaci exportérů a importérů řeší. A zároveň si zachováváme českou korunu se všemi těmi makroekonomickými výhodami pro ostatní. Za šesté, dostáváme se k tvrzení, že nás Česká národní banka prostřednictvím prezidenta, který vybírá a jmenuje členy Rady České národní banky, může díky nějakým neumětelům či šílencům zavlézt do náručí Ruska nebo Číny, což by nastalo, pokud bychom byli přivázáni eurem k eurozóně. I toto má poměrně jednoduché, elegantní a vyzkoušené řešení. Můžeme na obsazování rady ČNB aplikovat model volby ústavních soudců. Nebude tedy rozhodovat jen jeden prezident České republiky, ale přímo volený prezident ČR spolu s 81-hlavým prezidentem v podobě Českého senátu, který je také přímým odrazem vůle občanů napříč regiony. Možná šance na větší diskuzi o erudici kandidátů a tím větší jistota a důvěra v kroky centrální banky. Za sedmé. Zaklínadlem je sousloví maastrichtská kritéria nebo také konvergenční kritéria. Splníš, musíš být v eurozóně a přijmout za svou národní měnu euro. K tomu jsme byli zavázáni. Tak zní některé výklady. Dočtete se vlastně o tom i dneska na stránkách Evropské unie, kde tyhle ty vlastně formulace stále přetrvávají. Nesplníš,
nemůžeš vstoupit. My tady toho trochu švejkovsky využíváme, když se opíráme o neplnění kritérií a tím rozptylujeme obavy většinové části veřejnosti, že euro není aktuálně na stole. Ta maastrichtská kritéria by ale neměla být strašákem. Je to také nástroj. Nástroj k dobré ekonomické kondici a ke zbližování ekonomik v několika klíčových parametrech. Nejde o to se vyšponovat, se štěstím na chvíli splnit a hurá do eura, ale stabilně splňovat a držet krok s pelotonem, aby nás zase silnější neodpárali a neplápali jsme na chvostu se všemi nevýhodami. Jde o to umět držet krok a pak být i pro ostatní členy eurozóny hodnotným partnerem. Mít možnost se svobodně a racionálně rozhodnout o vstupu do eurozóny a o případném nahrazení české koruny eurem. Budeme-li chtít. Vědomě se všemi konsekvencemi. Aby to bylo ve prospěch občanů ČR a vzájmu ČR. Ostatně v tomto duchu jsme skládali občanům slib při vstupu do veřejné služby horní komory snad těch moudřejších. Takto zásadní rozhodnutí bychom měli diskutovat a opět verifikovat občany a s klíčovými institucemi. Jednak proto, že nás zavázala úplně jiná generace před 20 lety a podmínky se mezi tím změnily, ale také proto, že máme modernější a efektivnější nástroje komunikace. Jedním entrem můžeme milionům obyvatel zprostředkovat vyvážené vysvětlení pro a proti vstupu do eurozóny přes sociální sítě a média. Jedním entrem můžeme naopak od 100 000 podnikatelů získat zpětnou vazbu přes datovou schránku. Máme lepší možnost naplňovat svůj mandát opřením se o vůli lidí v regionu. Především bychom ale měli mít možnost svobodně se rozhodnout. Rozhodnutí to bude na desítky let, protože z eura již není návratu. Menšina by ho neměla prosazovat proti většině. K dnešku již zhruba 35 000 petentů sleduje, jak se nám dnes peticí naloží, jakou váhu ji přisoudí, jaký bude výstup z celého tohoto snažení, zda má vůbec smysl využívat petici jako nástroj zpětné vazby, jestli nebude lepší sáhnout k radikálnějším formám vyjádření názoru, případně nechat průchod emocním při volbách. My máme usnesení garančního výboru, bere na vědomí. Já bych vás chtěl požádat, vážené kolegyně a kolegové, o zvážení podpory dvou usnesení, která předkládám paralelně jako doplňková k tomuto výborovému. Obě usnesení máte na stole, z jedné a z druhé strany. Audio záznam z ekonomické debaty u petičního kulatého stolu jsem vám v pondělí zaslal všem do e-mailu. První usnesení, pracovně nazvané Respektovat názor odborníků a vůli občanů, zní. Senát vyzývá vládu, aby po splnění maastrichtských kritérií možného vstupu ČR do eurozóny brala ohled na expertní stanovisko Ministerstva financí ČR, České národní banky, většinovou vůli podnikatelských subjektů a občanů ČR tak, aby zachování české koruny nebo přechod na euro bylo racionálním rozhodnutím v aktuálních ekonomických podmínkách. Druhé usnesení, pracovně nazvané vyjednat výjimku, zní. Senát vyzývá vládu, aby aktivně vyjednávala v Evropské unii výjimku ze zavedení eura tak, aby existence možnosti platit českou korunou nebyla ohrožena. Děkuji vám za podporu a děkuji panu garančnímu zpravodaji za hlasování o usnesení v tomto pořadí. Ta usnesení se vzájemně nevylučují. To znamená, bere na vědomí, respektovat názor, vyhledat výjimku. 3 separátní hlasování. Děkuji.